jo. Ne, já chci být, je tak tlustej. Fuj, ten je odporný, to ti teda nekoupím. Můžeme si o něj zahrát, prosím. Tak já toho zvolenýho pána poprosím, aby mě to dal. Pane, dejte mi to. Ne, já vám to nedám, musíte si to koupit. Tak jo, tak já vám zaplatím, ty idiote jeden. Tak co to je jako za zhulený talíř? Musíte ho zastrefit. Tak tady máš prachy, jo? Tak hrajte. Bum, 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 bum. Ready? Let's go! Kurva, nedohráli jsme to. Ne, prosím, ještě jednou. Hej, počkejte, ještě jednou. Prosím, omylem jsem zavřela očička. No tak jo, ty idiotko, no. Já piu, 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 tu, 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 tu. Jo, dali jsme to, jo. Co? Co to je? To je za ten ploušek, který to vymyslel. Oh. Tak to teda ne. Vy jste ale idiot, ty ho strefila. To si zaplatíte. Hele, kámo, já si nic platit nebude. To můj stánek, zaplatit to sám, ty vole. Já nejsem vůl na rozdíl od tebe, ty vykastrovaný idiote. Tak si prdni do kalhot. A neser. Já neseru, ty sereš. Tak ty, jo? Tak tahle ta holčička je úplně pitomá. To teda není pravda, ty jsi pitomej a zhulenej. Neměl by se narodit. Ach jo. Teď tě zabiju, vole. Teď tě zabiju tě. Jo, strefil jsem. Spát styčky. Navalte ho sem.